Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Radek Koten. Radku, vítej a přeji ti dobrý večer u vysílání Svobodného rádia. Vítání a jsem moc rád, že se zase slyšíme po poměrně dlouhé době prázdnin a všem posluchačům Svobodného rádia přeji taky hezký večer. No a jdeme rovnou k věci, nebudeme to opovídávat. Ty jsi zachytil, já jsem si to potom taky přečetl, vyjádření toho novináře, který byl vyhozen kvůli tomu z televizní stanice Fox, o tom, jak to je s těmi prezidenty před volbami a válkami. Tak kdyby si to mohl vysvětlit posluchačům, co nás eventuálně může čekat. Není to radostné povídání, nicméně já se domnívám, že ten Carlson není zrovna člověk, který by si vymýšlel. No tak Tucker Carlson určitě jsme viděli v době covidový na Fox News, se snažil informovat v podstatě nezaujatě a je to člověk, který se pohybuje vlastně celý svůj profesní život jaksi v politice a ověřuje si informace a tak dále. A samozřejmě je schopen i analyzovat určitý děje, který v podstatě můžou mít nějaký mezinárodní přesah. A vzhledem k tomu, jak teďka se snaží v podstatě ve Spojených státech poškodit různýma žalobama Donalda Trumpa, tak oni dělají přesně pravý opak. Místo, aby ho poškozovali, tak ho naopak posilujou. Tomu teda odpovídá 60% v průzkumech veřejného mínění, že by ho tedy volili za prezidenta. No a samozřejmě ten hluboký stát v Americe, oni potřebují v podstatě, aby udrželi jaksi u moci tu demokratickou kliku takzvanou a samozřejmě ve chvíli, kdy ta lež se stává neudržitelná, to znamená všechny ty věci, které se staly za poslední 4 roky, tak ať se jednalo o covid, nebo ať se jednalo tady o ten konflikt, tak v podstatě určitě si pamatuješ, jak Donald Trump prohlásil, že on, jestli bude prezidentem, tak konflikt na Ukrajině ukončí za 24 hodin. Ano, to jsem si pamatoval, nebo to jsem zjistil, ano. Tak. A samozřejmě ty, co jsou momentálně u vlády, jsou si vědomí třeba, že udělali nějaký levárny, že udělali nějaký podvody, a bojí se samozřejmě odpovědnosti. Oni ty soudní procesy s Donaldem Trumpem nezačali úplně náhodou, ale začali v podstatě v návaznosti na obvinění Bidena juniora za ty všechny věci, který prováděl v podstatě tak nějak souhrnně ještě předtím, než se jeho otec stal prezidentem. A nejsou to věru jako pěkný věci, dokonce tam je i nějaký angažmá na Ukrajině a tak dále. A on na to byl natočený takový podobný film, jmenovalo se to Vrtěti psem, že když chceš prostě nějaký skandál překrejt, tak vytvoř něco jiného na někoho jiného, že jo. A v podstatě ono už teďka na Trumpa absolutně nic nezabírá. A právě ten Tucker Carlson v nějakém rozhovoru, objevilo se to na YouTube a ještě na dalších médiích, na internetu, tak se objevilo, že spekuluje o tom, že jediný, co by to mohlo zabránit tomu znovu zvolení Donalda Trumpa, protože má opravdu obrovskou podporu lidí a na ty jeho meetingy tam chodí prostě 10 000 lidí, tak jediný, co by mohlo pomoct, tak je samozřejmě výjimečný anebo válečný stav. Takže on spekuluje o tom, že samozřejmě už COVID na to nezabere a nějaký takovýhle věci. Takže bojí se toho, že Spojené státy půjdou do otevřené války s Ruskem. Jo. A to je teda opravdu i v konsekvencích toho, co hlásá teda náš náčelník generálního štábu, co hlásí Černochová, že se musíme připravit na dlouhý vleklý konflikt s možným použití jaderných zbraní. V případě, že si dáš tady ty dvě informace dohromady, to znamená na jedné straně v Americe, americký novinář
v podstatě říká tady to a na druhé straně oceánu tady v České republice náčelník generálního štábu říká tady ty druhé věci, tak věru Vladimíre, mě z toho není úplně dobře. Mně je z toho vyloženě špatně, abych se ti přiznal, protože to já taky vím. A navíc, ještě podívej se, jak ten dron, ten údajně ukrajinský dron, bez jakéhokoliv zjištění přiletěl 800 kilometrů a spadnul někde u Pskovské oblasti, a což by teda nesmysl, tam by to nedoletělo ani. A na druhou stranu je to jenom kousek z Estonska, a takže se spekuluje zatím, že ten dron vylítnul právě z Estonska. A vzhledem k tomu, že Estonsko je členem NATO, tak by to bylo, pokud by to bylo prokázáno, zatím jsem se to nikdy nedočetl, tak by to bylo evidentní napadení států NATO, to znamená celé organizace NATO, jak zní smlouva, Ruské federace, a mohlo by to právě vyvolat tu řetězovou reakci. Mám z toho taky strach. Já se právě obávám různých provokací, protože to jsou takzvané operace false flag, tedy pod falešnou vlajkou. A když se podíváme do minulosti, tak se celkem úspěšně používaly v těch minulých konfliktech. Vždycky tam buď byly chemické zbraně, které se nikdy nenašly, a tak dále, a tak dále. Takže boj proti terorismu. Tehdy v podstatě to byla taková paralela. George W. Bush byl mimořádně neoblíbený prezident ve Spojených státech. Nicméně byla válka proti terorismu, protože bylo 11. září. No a samozřejmě lidi se semkli a podpora prezidenta najednou byla obrovská. Takže ty scénáře anglosaský, který vždycky fungujou, tak ty anglosasové v podstatě nemají důvod nic měnit, protože už jim to fungovalo, že jo, tak oni to použijou znova. Takže i to je důvod asi, proč to napadlo Tuckera Carlsona, protože prostě ty scénáře se pořád opakujou jak přes kopírák, akorát, že se mění osoby a mění se lokality, jinak prostě to je pořád stejný. A datum? Ano, datum se taky mění, ano, časové umístění. Přesně tak, vzpomeňme si jenom na Tonkinský záliv a ten jako počátek vietnamské války, kde Američani teda projeli na celé šáře. Všichni jistě známe ty záběry z toho Saigonu, z těch posledních vrtulníků, který odváželi ty Američany, ty kolaboranty. Takže vietnamské, teda jihovietnamské. Takže tohle to už mají opravdu propracované. No a začal to už Hitler Glivici, že jo? No, tak to tak bohužel je. No. Ty scénáře se v podstatě pořád opakujou. Bohužel. Lidi jsou nepoučitelní a ta znalost historie u jaksi běžný populace, nebo hlavně u těch mladých, jsou strašně povrchový a povrchní a prostě je to nezajímá. Radku, ale víš, co je podle mě nejstrašnější, to je moje další otázka na tebe, že tady se hovoří o tom, dokonce prezident promlásil, že ta pomoc Ukrajině se nebude týkat jenom materiální, ale i lidské části, tedy lidských zdrojů, tak on neřekl vyloženě, že tam pošlo vojáky, on to řekl takhle. A na druhé straně tady máme miliony ukrajinských chlapů v braném věku, kteří se v té válce vyhýbají, utekli do Evropy k nám, do Polska. Já jsem se dočetl, že na Ukrajině se prověřuje velké množství takzvaných modrých knížek, které stály od 3 do 15 tisíc dolarů, to podle movitosti toho, kterého brance, a aby jim byly vydány ty modré knížky, jakože jsou neschopní vojenské služby a tím pádem měli oprávnění opustit zemi, takže už ta administrativa Volodymyra Zelenského požádala ty státy, kde se ti Ukrajinci mladí nacházejí,
aby se jim vydávali zpátky na Ukrajinu s tím, že budou velmi důkladně prozkoumány všechny platné modré knížky, jestli jsou oprávněné. Polsko s tím už začalo. Domníváš se, že my bychom k tomu mohli také sáhnout, že bychom ti Ukrajince, kteří se takhle vyhýbali té válce, posílali zpátky? Ještě jenom při podotku, já se jim nedivím. Já bych taky nechtěl umírat anebo se nechat zmrzačit za cizí zájmy. Nicméně ten zákon platí pro každého, bohužel. No, to jsme, Vladimíre, dva. Já jsem samozřejmě pro mírový řešení na Ukrajině, ano, pro okamžitý zastavení dodávek veškerých zbraňových systémů, který tam dávají. Teď Spojený státy tam chtějí dát zase průbojný střely s ochuzeným uranem. A samozřejmě v Iráku to tam způsobuje rakovinu, rodí se defektní děti a tak dále, takže jestli tam chtějí osvobozovat touto municí ty území, který teda už nejsou ukrajinský, tak samozřejmě tam potom jaksi žít bude jaksi o život, ano. Když to tak řeknu. A já bych byl opravdu pro to, aby se ten konflikt ukončil velice rychle. Americký prezident bývalý Donald Trump prohlásil, že by to ukončil do 24 hodin, takže doufejme, že než tady vznikne nějaký celosvětový konflikt, tak bude zvolen prezidentem. A co se týká těch uprchlíků, kteří jsou tady, já jsem na to někdy loni v dubnu nebo v květnu upozorňoval na výboru pro bezpečnost ministra Rakušana. A přesně tady to jsem mu říkal, že tam je kolize s branou povinností, že v podstatě na Ukrajině ta braná povinnost je a my je tady vlastně před tou branou povinností jaksi ukrýváme. Ano, ukrýváme. A ministr Rakušan mě řekl, no já nemám to srdce tam ty kluky poslat zpátky. Jo. Hmm. To byla jeho odpověď, takže nic víc jsem se nedozvěděl, no a teď v podstatě přichází z Ukrajiny, protože tam už pravděpodobně celá ta generace těch lidí v produktivním věku, který by mohli bojovat, tak už vody v podstatě ze středních škol berou 17-letý kluky na výcvik a budou je posílat do toho masomlínku. A samozřejmě ve chvíli, kdy na Ukrajině dojdou muži v produktivním věku, kteří by mohli bojovat, no tak teď přichází plán B. A ten plán B je dostat ty lidi, kteří tedy si zajistili někde u odvodových komisí ty papíry, aby mohli vycestovat, anebo uplatili v podstatě ty ukrajinský celníky, a nebo přešli přes zelenou hranici, aniž by to někdo na Slovensku kontroloval. Jo. Těch variant je prostě několik. A při tom náporu, který byl na těch ukrajinsko-slovenských hranicích, vlastně na té vnější hranici Schengenu, tak tam samozřejmě byl takový masakr, že nikdo vlastně neví, kde se vzali, tu se vzali, no a samozřejmě zavedli se do toho našeho systému a už tam jsou. Co se týká Polska, Polsko je pravděpodobně vstřícnější než Česká republika na tu extradici, tedy na zpětné vydání těch lidí na Ukrajinu, ty, kteří teda budou mít tu branou povinnost. Netuším, jak se to bude řešit v České republice, ale jsou to celkem jednoduchý počty, protože pokud budeme počítat, že zhruba třetina ze všech těch lidí, kteří vycestovali do Evropské unie nebo do států Evropské unie, tak je jich asi 4,5 milionu plus minus. A když budeme počítat třetinu z toho, tak to budou muži a z té třetiny, dejme tomu, tři čtvrtiny budou muži v tom věku, kdyby tedy mohli bojovat. Já to odhaduju zhruba na milion v celý Evropě, tedy Německo, Polsko, Česká republika, Slovensko a tak dále. Jo. A teďka, když si to jakoby spočítáš, no tak pro nějakou ofenzivu milion branců je poměrně hodně. Záleží, jak se k tomu jednotlivý státy postaví, ale upřímně řečeno, na jedné straně vláda hlásá, jak podporuje Ukrajinu a že v podstatě cokoliv si bude přát, tak Ukrajina dostane. Ručíme dokonce i za dluhy na Ukrajině, dokonce jim chceme jako obnovovat Ukrajinu. Ale na druhé straně
ty Ukrajinci, kteří říkají, že tady chtějí zůstat, a jich teda 52%, tak proč teda nejdou obnovovat tu svoji vlast, tu Ukrajinu? Kdo to za ně má udělat, až teda válka skončí? Jo, to my je vlastně okrademe o ty produktivní lidi, ty si necháme tady. No a tam jim zůstanou důchodci, který nebude mít kdo financovat, protože v podstatě do toho sociálního systému na Ukrajině nikdo nebude odvádět žádný peníze. Takže jako ta Ukrajina se dostane v podstatě do neřešitelné situace a ta zástupná válka, která tam je, tak samozřejmě někdo na ní vydělává, ale nemyslím si, že Ukrajinci něco vydělali, ty spíš jako přišli o většinu produktivní populace. Ano, už se tam hovoří o 100 tisících lidí, ale Radku, já mám strach z další jiné věci. Právě z Polska, teď jsem četl na internetu, že polská vláda na ten apel Zelenského reagovala tím, že začíná dělat probírky a zkoumání těch branců a začala s odesíláním, tam bylo psáno, že začala s odesíláním nebo zvracením těch, začala vracet ty Ukrajince v tom produktivním věku vojenském na Ukrajinu. V České republice je ticho po pěšině a víš, čeho já mám strach? Že nastane exodus těchto těch branců z Polska k nám, protože tam jim hrozí nebezpečí vrácení a do toho masomlínku. U nás zatím nic, takže oni se sem masivně v rámci Schengenu bez problémů dostanou. Je to jedna z variant, protože to je samozřejmě první, co je může napadnout, když tady budou lepší podmínky, nebo v Německu budou lepší podmínky než v tom Polsku a nebude jim tam hrozit vlastně to vrácení, tak samozřejmě ty přesuny v rámci Evropské unie určitě budou. A já se jim nedivím, že se tomu chcou vyhnout, protože z těch lidí, kteří jsou teďka na Ukrajině a měli by třeba narukovat, nebo je nutí, aby narukovali, tak už nikdo nechce bojovat, protože je to v podstatě, já se to skoro, no nechtěl bych to takhle říct, ale v podstatě já nevidím možnost, že Ukrajina by mohla, i když jí všichni dodávají všechno, takže s tím potenciálem, který má na základě počtu toho vojáků, takže by mohla ten konflikt v podstatě vyhrát. To mi nepřipadá v podstatě, pokud si vemu nějakou strategii, protože tady byla jarní ofenzíva, letní ofenzíva, teď bude podzimní ofenzíva a čeho jsme se dočkali? No v podstatě ničeho. Jo, kromě toho teda, že tam umírají jako Ukrajinci po tisících, tak jsme se nedočkali jako ničeho. Takže já opravdu si myslím, že je nejvyšší čas ten konflikt zastavit a je nejvyšší čas, aby prostě ty horký hlavy se začaly chladit a aby prostě ten konflikt se ukončil. A nebude to asi jednoduchý pro žádnou z těch stran, protože ty územní ztráty tam jsou velký. Nicméně, jaká je cena už v této době toho konfliktu, kolik životů je zmařených, v podstatě to území je totálně zdevastovaný a jako to může být jenom hůř. A když se podíváme na Berlín v roce 1945, tak bohužel v podstatě ty události, které teďka probíhají, tak já to vidím úplně jak v zrcadle s tím, že se to opět opakuje na jiném území a znovu. Bohužel. Já jsem viděl, Radku, videa z Doněcka, z Luhanska a tam to opravdu vypadá jako ten Berlín. Ne tak strašlivě, ale představ, že tam některé baráky stojí, ale vypadá to tam jako po válce. Na druhou stranu jsem viděl z konce srpna, což není tak dlouho, dneska máme 4. září, tak jsem viděl videa z Oděsy a tam ta oděské pláže byly přeplněné lidmi, úplně v pohodě koupajícími se, úplně v pohodě přeplněné lidmi. A viděl jsem video
které bylo druhého, natočeno 2. září 2023 z Kyjeva ve večerních hodinách, kde se tam lidi v barech bavili, tancovali, mejdany tam byly, chodili v klidu po ulicích a tam vůbec nebylo vidět z těchto dvou videí, že by ta Ukrajina byla ve válce. Ta válka, ty videa, válečná videa, jsem viděl právě z toho východu té Ukrajiny. A další video jsem viděl, jak to bylo u nás v televizi nějaké, já na televizi neviděl jsem, to viděl na videu, někdo to tam dal, jak tam byly rozbité auto a rozbité baráky. A představ si, oni tam o tom mluvili, jako že se tohle to děje v Kyjevě. A to byla fotka z Mikulčic. Jo, jo, já jsem to zachytil taky někde na sociálních sítích. Ano, ano. Já ti chci říct jednu věc, jak hovoříš o tom Kyjevu. Víš, ona mobilizace v Berlíně probíhala taky až úplně nakonec toho konfliktu, protože ta podpora toho vedení je vždycky závislá na tom, jestli v tvém okolí někoho odvádějí. Takže jestli se v Kyjevě neodvádí a odvádí se všude jinde, no tak to je stejně jak ve volbách jako tady v Praze, že jo? Protože celý zbytek republiky má úplně jiný názor než Praha, ale to máš úplně stejný i v tom Kyjevě. Tam mají taky úplně jiný názor než všichni lidi na Ukrajině. Jo? A já opravdu velmi pochybuju, že někdo chce zemřít v zástupné válce a že se nechce vrátit ke svým rodinám, ke svým vnoučatům, ke svým dětem. Jo. To si opravdu nemyslím. Takže opravdu jedině mírový řešení a jednání. Nic jiného nepomůže. Jakýkoliv dodávky ještě horších zbraní, ještě nebezpečnějších zbraní, ať jsou to ty s uchozeným uranem a tak dále, nebo kazetová munice, to opravdu, to je prostě zakázaný ženevskou konvencí, stejně tak jako nášlapní miny. A když opravdu už docházejí nápady, tak se začnou používat takovýhle svinstva, který to v podstatě zamoří na stovky let dopředu. A my tam odsaď pak zase budeme brát obilí a budeme si tady chrochtat. No to opravdu, to nedává smysl. Nedává to smysl. Radku, možná, že máš lepší informace než já, ale já jsem se dočetl, že a viděl jsem i fotografie a videa, jak paní Černochová byla v Čáslavě při přebírání nějakých vrtulníků. Vydedukoval jsem si, že to jsou ty americké vrtulníky, které jsme zaplatili strašně moc. A pak následně jsem se dočetl, že Česká republika bude dodávat další vrtulníky Ukrajině. Tak jsem z toho byl trochu zmatený, protože ptám tebe, tak my už jsme dostali nějaké ty americké vrtulníky a hned je budeme dávat na Ukrajinu, nebo nám ještě nějaké ty vrtulníky zbyly se z ty provenience ještě Sovětského svazu, ty MI? No, ty poměrně spolehlivý a ty, co vydrží úplně všechno, tak ty se tam asi budou předávat, jak to tak vypadá, nebo se tam předávají ty zbytky. Myslím si, že Slovensko už si vyčistilo kompletně všechny letky, včetně Prešova, včetně dalších základen. A to, co jsme samozřejmě dostali, tak to lítalo už ve Vietnamu, ale oni to údajně zmodernizovali, takže tady budeme mít teda nepatrně novější vrtulníky. Samozřejmě paní Černochová to jaksi převzala, jak bych to řekl, s velkým PR, teda, že to je opravdu zázrak techniky a tak dále, ale my tady máme celkově problém, Vladimíre, s těma akvizicema, jo? Protože naši vojáci tady chodí ve 30 let starých uniformách, nebo možná ještě více jak 30 let, chodí tady prostě s černýma botama, který z hlediska taktiky a z hlediska toho, že potřebují splynout někde jako, bych to řekl, v terénu, tak aby je nepřítel neviděl, no tak ty černý boty jsou vidět celkem dobře, místo aby měli teda nějaký hnědý taktický boty, no tak prostě my do tohohle jako neumíme investovat. My tady budeme za 400 miliard kupovat F-35, který notabene ani piloti nechtějí. Piloti je nechtějí.
ty chtějí Gripeny, jo? Ale ne, my prostě koupíme F-35. Původně měly stát 100 miliard. Na interpelace ministryně Černochová tvrdila a mlžila, že to je se vším, to znamená i s úpravou letišť a ze vším. No. Teďka na i dnes je napsaný, teda, že budou stát 122 miliard, ale není v tom servis, není v tom provoz. Bývalý velitel vzdušních sil, jo, Petr Mikulenka, tvrdí, že je celkem reálný, že cena projektu vzroste o stovky miliard a první odhad jeho je někde mezi 400 a 500 miliardama. Ty prdě. Počkej, ale to není všechno. Já mám informace od člověka, který se zabývá vyzbrojováním v nepoměrně bohatší zemi, tedy v Emirátech, a jeho poměrně kvalifikovaný odhad, protože to nedodává poprvé, tak je 1 bilion korun, to znamená téměř 70% celkového rozpočtu České republiky ročního. Jo? Tak to odhaduje po dobu životnosti zhruba okolo těch 25 až 30 let. Tady na toto odhaduje. A já bych řekl, že ten odhad bude poměrně kvalifikovaný. Takže místo, abychom si teda tady nechali ty gripeny, které jsou v polovině životnosti, tak my prostě sice nemáme uniformy, nemáme taktické batohy, nemáme v podstatě boty, nemáme kloudný balistický ochrany. Ty kluci, pokud chcou sloužit a pokud chcou být opravdu bezpeční, tak si všechno kupují za svý. To už ti jako hlava nebere. Ty vojáci, to jsou vlastenci. Nikdo jiný by tohle to nedělal. Americký voják by si prostě za svý nekupoval vybavení do práce. Jo. To prostě dělají Češi. To dělají Češi, protože jim nic jiného nezbývá, pokud mají na bojišti přežít. A opravdu ty akvizice české armády jsou teďka v tak zoufalý situaci. Místo, aby vojáci si skutečně řekli, jakou mají prioritu, co potřebují dodat teď, co potřebují dodat později, tak se tady dělají nesmyslný akvizice F-35. A jako pořád se vypisují nějaký tendry, ale je to vždycky jenom o tom, podobně jak s pandurama, jo, který dva pandury vyřadí jedna Felicie, no tak jako, já nevím, jo, normálně BVPčko by mělo projet lesem, měly by prostě lítat třísky a to BVPčko by mělo na druhé straně vyjet a mělo by pokračovat. Ano. Ale po střetu s Fábí, jako aby se měnily kompletní korby u dvou BVPček, to teda opravdu, to jsem neviděl snad jako v životě nikdy, jo. A takovýhle akvizice my tady děláme, utrácejí se peníze naprosto neefektivně. A ta armáda ty prachy potřebuje, jako opravdu je potřebuje, protože je od Kalouska strašně podfinancovaná, jo. Ale jako tohle to není efektivní, Vladimíre. To fakt není efektivní a ty vojáci potřebují něco úplně jiného, ale nikdo je neposlouchá. Teďka ty lidi, kteří tam byli, co se týká akvizic, tak tam nezůstal v podstatě nikdo s nějakou historickou zkušeností. A ministryně obrany se tam prostě obklopila nějakýma, já nebudu říkat kamarádama, ale v podstatě lidma, který zatím nejsou kompetentní. Jak tohle, Vladimíre, dopadne, to je opravdu, to je napováženou. A jako můžeme se chystat stokrát jako na nějaký prostě válečný konflikt jako vleklej, když ty vojáci si nebudou mít co oblíct a nebudou mít prostě zbraně a střelivo, tak je asi bezpředmětný tady se o něčem vůbec bavit. Nebudou mít čím jezdit, že jo. Na Toyoty třeba vůbec není nasmlouvaný servis, jako oni udělali v podstatě tender, vysoutěžili auta a na Toyoty není vysoutěžený servis. No, kdo tohle to mohl v podstatě jako dopustit, jo. A my tady máme spoustu místních výrobců, který jsou včetně Zetoru, včetně Tatry, Titus a tak dále. My tady máme prostě spoustu firem, které jsou schopné vyrobit armádě na zakázku ty věci. Za daleko lepší peníze, než my to jsme schopní pořídit od někoho jiného.
A samozřejmě podle standardů, teda jestli se tady někdo odvolává na standardy NATO, no tak přesně podle standardů NATO, ale my tam budeme mít ještě něco navíc. Víš, Radku, to, co říkáš, tak to jsou strašlivá čísla, ale když vezmu to, co říká ministryně obrany a vůbec členové vlády, a včetně tedy armádních činitelů jako pana Řehky, teda náčelníka generálního štábu, tak tam bylo také prohlášeno, a mě to, když jsem to slyšel, tak mi přejel mráz po zádech, že se budou muset na trase západ-východ opravit veškeré mosty, silnice, mostky na nosnost minimálně 100 tun, aby při eventuálním přesunu vojenské západní techniky po silnicích, především tanků Abrams a Leopard 2, které vážejí 90 tun, tak aby to vůbec vydrželo. Tohle to už se dělá delší dobu, protože já si pamatuju, ještě když jsem byl v zastupitelstvu naposledy, ale ono to bylo v roce 2008-2009, tak se mezi Brandýsem a Starou Boleslaví, mimochodem Stará Boleslav jsou velké kasárna, jsou tam tři, je tam ubytovací ohromné, tam bylo asi 10 000 vojáků prezenční služby a pak jsou tam dvoje kasárna v lese, jedni jsou ty, co hlídají ty radary na ty špionážní družice a tam úplně schovaný v lese za velikým zdí, tam jsou ty raketáci, co tam byli, tak to je obnovené. Tak tam už tehdy, když jsem to bylo v roce 2010-11, se opravovali, možná později o rok, 7 mostů. Mezi Brandýsem a Boleslaví je celkem 7 mostů. Z toho byly 2 mosty v havarijním stavu, které byly potřeba opravit, a ty ostatní byly naprosto v pořádku, byly kamenné v pořádku, ale měly nosnost 60 tun. Takže se museli zbourat a stavěly se nové s nosností 100 tun. Tohle to všechno, když si složím a vzpomenu si na to, co se dělalo od 35. 34. roku tady v Československu, jaké šly ohromné prostředky do české Mažinotovy linie, aby nás nakonec potom Západ zradil a my jsme museli tu mažinotovou, českou mažinotovou linii vydat bez boje, tak mě jímá hrůza z toho, aby se to neopakovalo. No, to tě jímá celkem asi oprávněně a vzhledem k tomu, že je podepsaná ta DCA smlouva, tak ty přesuny se tady dají očekávat, to je jedna věc. Samozřejmě dá se tady očekávat i nějaký pobyt, neříkám, že na věky, ale prostě dá se tady očekávat v těch 10 letech pobyt těch vojsk a tehdy se tomu říkalo Drachnachosten, že jo? Ano, ano. Takže jako my jsme opravdu nepoučitelní, tady ta vláda určitě plní nějaký zadání a já si úplně nemyslím, že Česká republika tady na to nedoplatí. Já si naopak myslím, že Česká republika na to doplatí. Doplatí na to možná ještě hůř, než by se někomu mohlo zdát teďka tady v té chvíli, protože všichni si řeknou, no oni nejsou snad tak blbí, aby nás do toho zatáhli. No to o tom není prostě. Oni jenom plní zadání, to zadání nějak zní a vzhledem k tomu, jak jsou servilní, tak oni to prostě splní, že jo. Budou říkat naše závazky a naše smlouvy a tak dále a my za to vlastně nemůžeme, že jo, no tak kdo teda za to může. No a jako dopadne to úplně stejně s náma, jak s těma Ukrajincema, protože v určitý chvíli ty kluci jako prostě půjdou a já bych se opravdu nerad dočkal toho, aby jako moje děti prostě šly někam na frontu umírat za nějaký cizí zájmy, to jako opravdu teda ne. Jo? A nebo aby jsme tady teda měli neobyvatelno v České kotlině, jo? Což se samozřejmě stát může taky, protože jsme na indexu a na ten index to se opravdu ty vlády snažej fest dostat nás na index, včetně teďka Jasánka, Svazáka, takže my na tom indexu bohužel už jsme. A Není mi z toho opravdu nějak dobře. Nemáš nějaké nové vědomosti o tom výcviku na Libavá, v tom prostoru Libavá těch ukrajinských vojáků? Já jsem se zase dočetl teď, že už se cvičí nějaké speciální ukrajinské oddělí v Polsku.
No, tam se cvičí taky, dokonce podle nějakých informací se dá předpokládat, že v tom Polsku mimo jiné vojáky NATO, ať to jsou Poláci, Američani a podobně, tak dá se očekávat, že tam jsou teda i naši vojáci, kteří je tam cvičí, protože ten výcvik, jako v tak velkém, u nás jsme schopni vycvičit, dejme tomu, řádově tisíce Ukrajinců. V tom Polsku, tam si myslím, že jsou schopni vycvičit díky tomu, že to Polsko je prostě větší, takže tam, a je to blíž k Ukrajině, tak tam si myslím, že jsou schopni vycvičit těch Ukrajinců daleko víc než třeba v České republice. Takže předpokládám, že tam můžou být na misi v rámci NATO i vojáci tady z České republiky. Tak já o tom, že jsou v pobaltských zemích, to se tehdy psalo, tak doufám, teda ne doufám, ale jsem přesvědčen o tom, že to tam je stále, těch pár našich vojáků by to tam vytrhli. A připadá mi to přesně, tenhle ten stav mě, Radko, zase nezlob se na mě, nebo vy, vážení posluchači, ale mě to znova připomíná historii. Tohle to bylo přesně v korejské válce. Tam válčili Američani s Korejci a ze Severní Koreji teda. A aby to vypadalo, tak tam byly jako stafáž jednotky z OSN, byli tam Švédové, byli tam další a další, ale ty tam vždycky byli jenom jako, jak říkám, stafáž, jenom se tam ukazovali v parádních uniformách, občas přijeli do nějakého toho tábora, ale fakticky nebojovali. A to přesně se děje dneska. Dneska se to bojuje v rámci NATO, nikoli jako United Nations, tedy OSN, ale bojuje se to v rámci NATO a přitom ty státy, občas ostatní jsou tady jako stafáž, ale všichni si honí trika, tam naše vláda, jak jsme důležití. Ježíši Kriste, Radku, vždyť my nemáme armádu, která by obránila delší dobu Prahu. Je pravda, že nábory se vůbec nedaří. V podstatě Černochová sice dělá reklamní kampaň, jak je to skvělý, ale prostě ty kluci, který by chtěli jít k armádě, tak opravdu není moc. Já musím říct, že ty vojáci, který skutečně prodělají ten výcvik a jsou už pak u té armády, tak to jsou opravdu, a ať se teda jedná o běžný ty, nebo ať se jedná o nějaký speciály, tak bych řekl, že ta jejich úroveň je opravdu enormně vysoká. Samozřejmě nějaký ty zkušenosti těma zahraničníma misema určitě získali, to je bez debat. A dá se říct, že během těch misí ty kluci musí vydržet úplně všechno, jo. Včetně toho, že dostávají prostě nekvalitní žrádlo, z kterého lezou červy a tak dále, ale to asi není úplně to, co by jim tak vadilo. Problémem je, že opravdu ty vojáci, pokud srovnáme jednotlivý armády jednotlivých států NATO, tak opravdu ty naši kluci v případě, že by si nedokoupili to vybavení za vlastní, tak oni tam jsou opravdu jak chudí příbuzní. To je fakt tragédie. Takže já si těch kluků strašně vážím a byl bych rád, kdyby někdy ministerstvo obrany mělo konečně kompetentní vedení, protože pokud se zase bude opakovat v podstatě situace, že tam bude Parkanová 2 nebo Parkanová 3 nebo Parkanová 4, a tím se teda nechci té dámy nějak dotknout, ale prostě ve vedení armády by měl být skutečně jako na ministerstvu, jako ministr obrany chlap, který navíc bude mít nějakou osobní zkušenost s armádou. V případě, že to nebude voják, tak budou pořád se opakovat ty nákupy, tak jak se to děje prostě už desítky let. Za Saši Vondry se taky jako nakupovalo tak nějak divně a prostě to je,
Já jsem z toho opravdu zoufalej, protože ty kluci si zaslouží, aby měli odpovídající techniku, odpovídající oblečení, odpovídající zbraňový systémy. A oni se toho, oni pořád čekají, oni se toho pořád nemůžou dočkat. Oni ať dostanou v podstatě cokoliv, tak to dostanou pozdě. A oni jsou samozřejmě vděční za to, že vůbec něco dostanou, jo. Ale takhle ta armáda prostě nemá fungovat. Máme tady ale, Radku, další nebezpečí, které nám hrozí. A já jsem si přečetl velké varování Mezinárodní zdravotnické organizace, tedy WHO, že nám hrozí opět na podzim, to znamená za chviličku, obrovská pandemie velmi nebezpečného zmutovaného viru, koronavirusu, nějakého koronaviru. Já se domnívám, že to je zase humbuk. Dneska už bylo prokázáno, že to bylo uměle vytvořené, že ty mutace jsou vždycky slabší a slabší, to říkají vědci na celém světě. Radku, nemáš obavy, že tahle vláda, aby se nemusela dovádovat ovšem s tou protivnou sněmovnou, kde jsou ti protivní opoziční SPďáci, že se toho chytí jak něco košile a znova vyhlásí výjimečný stav, aby se nemusela nic s nikým bavit? Jako já to samozřejmě nevylučuju, ale nejhorší tady na tom je, že v podstatě ty příběhy vytváří opět média spolupracující, kteří teda tady budou tvrdit, že tady zase něco bude, že budeme nosit náhubky a takovýhle věci. No mě k tomu nikdo za prvý nenutí. Za druhý, nikdo mě nenavočkuje, to kdyby se postavili na hlavu, tak nic si takovýho píchnout nedám. A ta situace, která byla s těma prvníma vakcínama, že jo, jak to tam jako neměli na nic, no, tak oni to tady na nás v podstatě vyzkoušeli, nebo na těch, co si to nechali napíchat, jo, ale já si myslím, že ta statistika je poměrně neúprosná, vzhledem k tomu, že do roku 2019 umíral na selhání srdce tak jeden sportovec do roka někde během utkání nebo během zápasu a podobně, tak teď teda umírají desítky sportovců na hřištích přímo, že jim lékaři nejsou schopni pomoct. Je to samozřejmě v souvislosti s očkováním. Není to jaksi statistická chyba, protože předtím desítky let to bylo plus minus 0 až 1 sportovec ročně na celém světě. No a teďka to jsou desítky případů. Ano. Navíc jsou i zaznamenaný případy, že prostě piloti, kteří byli očkovaní prokazatelně, aby teda mohli lítat, tak umírají samozřejmě za letu. Takže to není taky úplně dobrá zpráva a jako říkám, mě nikdo nenutí, abych se navočkoval, nikdo mě nenutí, abych nosil něco přes ústa. Pouze v případě, že bych šel dělat s diamantovým kotoučem a řezal bych nějakou dlažbu nebo něco, nebo cihlu, tak to bych si ten náhubek vzal. Jo? To jako je asi jediný, kdybych si to vzal, ten respirátor. Ano. Ale jinak opravdu ne. Oni ty respirátory byly protiprašný, pouze ne protivirový, to je celkem logické, ano. To je, já z toho mám obavy, protože za prvé na Slovensku teď to vypadá, že se Slováci na rozdíl od Čechů pochlapili a tuhletu vládu prodejnou nejdřív toho Matoviče a teďka toho Hegera, takže snad pošlou na smetiště dějin. Paní prezidentka Čaputová radši už ani ohlásila, že už radši ani nebude kandidovat, protože ta její popularita jde strmě dolů. A já se tak obávám, aby ty Slováci, tato vláda, zatím prozatímní vláda Hegera, aby právě, protože mají být 30. září, tam mají být, myslím, volby, aby honem nevyhlásili pandemický výjimečný stav a volby nezrušili. No, tak neříkám, že se něco takového nemůže stát, ale každopádně tady ve hře je kriminalizace jednotlivých členů, kteří jsou na vyšších místech Smeru sociální demokracie Roberta Fica.
Tam už se o to pokoušeli, já to tak jako okrajově sleduju, takže se o to pokoušeli u jednoho z jeho lidí, který byl na vysokém místě kandidátky, ale samozřejmě se jim to nepodařilo a kdybych to mohl nějak charakterizovat, tak stát, který zavraždí ve věznici bývalého policejního prezidenta, tak to je ultramafiánský stát. Don Corleone prostě ve Spojených státech by mohl skutečně Slovensku závidět, jak to tam mají jako zařízení, jo. Protože ta NAKA, nebo jak to tam je, ten protikorupční ten, tak to je úplně mimo jakýkoliv právní rámec, oni operujou, jsou falešní svědectví, prostě něco neskutečného, jo. Něco, to je normální státní mafiánská teroristická organizace. Nic jiného. Jak je to tam prolezlý na tom Slovensku. Takže já si o tom myslím skutečně svý a jestli teda Slovensko se má nějakým způsobem změnit k lepšímu, tak uvidíme, jak dopadnou volby, uvidíme, jestli směr nezakážou před volbama za něco, protože včera na to konto vyšlo ve 168 hodinách, jak tam je ta, ona se jmenuje Friedrichová. Nora Friedrichová, no. No, tak když jsem se na to díval, a já samozřejmě mám i ty informace z toho Slovenska poměrně přesný, i z té sociální demokracie, protože tam jsou historické vazby, v podstatě, přes který my jsme schopní to zjistit. A jako to je opravdu strašný na tom slovo. To je strašný, takže já jenom doufám, že je nezakážou. Samozřejmě se to může stát jakýkoliv straně, která je proti systémová a to směr teda teďka je hodně protisystémový a to směřování Slovenska, tak jak to řekla Nora Friedrichová, tak ona je v podstatě skritizovala, že to jsou ty Putinovy děvky a že oni to Slovensko povedou teda k tomu Rusku a to, že teda teďka přiznali na iDNESu, Vladimíre, že nejvíc LNG jako stlačenýho, jako ruskýho LNG nakoupila EU, která se odstřihla od těch zlých plynovodů. Jo? Takže místo, aby to doteklo trubkama, lacině, tak tady jezdí ekologický jako tankery LNG, který to na jedné straně energeticky stlačujou, na druhé straně to přečerpávají a mezi tím tam teda jezdí s motorama na nějaký těžký voleje, který vyprodukují víc emisí, než ta jedna loď vyprodukuje víc emisí, než všechny auta v Evropské unii za celý rok. Jo. Teďka si vem, kolik těch tankerů, jak jsme se teda hrdě odstřihli od toho ruského plynu, tak on se tam dostal teda jinudy, čověče, on se tam dostal těma loděma ekologicky. Jo. Tohle může opravdu vymyslet jenom debil. Nikdo jiný, jenom debil. Jenomže ono se už tady profláklo i tady v tom našem tisku, že stále víc evropských zemí obnovuje i teď ve stále probíhajícím konfliktu na Ukrajině, obnovuje svá vyslanectví v Ruské federaci právě proto, že si uvědomují evropské země, že bez těch ruských energií, tady tou oklikou, jak se zdemokratizují přes Američany, co to tady převážejí z Vladivostoku do Rotterdamu, těma loděma, tak že ta Evropa jde ekonomicky cugrund. A my, Česká republika, a to jsem se dočetl na mainstreamu, co tomu říkáš, máme sice velvyslance v Rusku, ale ten v současné době byl odvolán a pá kancelář v Praze a působí jako český velvyslanec v Ruské federaci v Praze. A české velvyslanectví tam v provizorním režimu řídí nějaký úředník. Tak. No, jak to říct a být slušný? No, těžce. Náš svazák na ministerstvu zahraničních věcí Jasánek to řídí tak, jak to řídí. Není to kariérní diplomat, je to v podstatě aktivista, který všechny své diplomatické v úvozovkách záležitosti řeší přes Twitter nebo přes Facebook, takže
Takže podle toho to taky vypadá. A já ti to řeknu takhle, Vladimíre. Slovensko a Maďarsko budou mít jak ruský plyn, tak ruskou ropu, budou na tom profitovat, protože kubík ruského plynu Maďarsko ten poslední nákup koupila asi za 8 korun kubík, tedy kilowattu asi za 80 halířů. A my to tady kupujeme teda zastropovaný za 3 pade. No tak kdo je debil jako z těch vládních představitelů, tak to je zcela evidentní. A prostě i to snížení toho té spotřební daně, který tady nějakou dobu působilo celkem dobře na ty pohonné hmoty, tak ve chvíli, kdy to tady ta pětidemolice zase zvedla o tu korunu 80, tak ceny pohonných hmot se zvedly o 6 korun. Ano. Jestli dobře počítám. Takže ty 4 koruny plus, to je zase jako majstrštyk Petra Fialy, protože všichni jsme mu to říkali, že to tak dopadne, ale ty výběry prostě nebudou, protože ty kamiony bez problémů přejedou z Polska celou Českou republiku až do Rakouska, takže tam s tím ty řidiči nemají problém, proč by tady měli teďka tankovat. Takže ten výběr spotřební daně opět klesne a opět to zaplatíme my. Úplně stejně jak u těch potravin, úplně stejně jak u energií, úplně stejně jak u všeho. A já bych tady ještě, prosím tě, řekl některé věci, které vydal Eurostat po pololetí. My jsme se k těm údajům dostali, prosím tě, a jak ta Pekarová Adamová říkala, že by teda konečně měli v tom Maďarsku vyhnat toho Orbána, tak v tom minulém roce si určitě všiml, že inflace v Maďarsku byla asi 21%. Byla obrovská. U nás byla 19 jenom a tam byla 21%. Ale teďka pozor, jo. Co se týká loňských reálných mest, tak Češi mají minus 6,8% reální mzdy, to znamená, reálná mzda znamená, že vlastně ty peníze, které dostaneš, tak o těch 6,8% si koupíš těch věcí míň. Ano. No a teďka se podrž v tom Maďarsku, kde teda to dělají všichni blbě, podle tady těch našich blbečků, jo, tam to dělají strašně blbě, měli tam teda inflaci 21%, no a člověče, reální mzdy tam byly asi 22,5%. Co z toho vychází? Plus teda, jo? Plus, ano, ne, ano, ano. Plus. Mně z toho vychází, že teda jako měli plus 2% jako reální mzdy proti inflaci, jo? No a teďka jako průměr eurozóny je asi plus 6,5%, jo? No tak kdo teda vyhrál? No vyhráli Maďaři. Vyhráli Maďaři, protože prostě reální mzdy tam vzrostly o 22%. Tak. To znamená, lidi si můžou koupit o 22% věcí víc, než si koupili rok předtím. Ano. A mám se. A to všechno díky tomu, že měli levné energie z Ruska. Na základě bilaterálních smluv nebrali nic přes Německo, nebrali nic přes někoho. A to samý v Rakousku. Jo? V Rakousku tam mají taky ruský plyn trubkama. Ano. Taky tam mají ruskou ropu. Ano, vím. Tak jako. Vím. V Německu opravdu taky. My jsme jediný stát, který se, jak říkala paní Pekarová, hrdá a přitom se tloukla do hrdě do prsou, spíš tam, teda tam do těch míst, co by měly být. A že jsme stát, který se absolutně odstřihl od ruských energetických zdrojů. Taky to cítíme na svých peněženkách. Ale teď máme ještě chvilku čas. Radku, já jsem se dočetl. Představ si, že jsem se dočetl na mainstreamu, že naši důchodci, to znamená já, se mám mnohem líp, než se mají důchodci v Německu nebo ve Spojených státech. Že my se já, naši důchodci, že si můžou žít jak prasata v žitě. Dneska jsem to četl na Novinkách. No já, když jsem to četl, tak jsem se musel smát, protože já vím, a mám dokonce osobní známí, kteří jsou Němci v důchodu, a protože to je na Malorce v podstatě lacinější živobytí než v Německu, tak celoročně žijou v pronajatým domku malým na Malorce, kam jim chodí důchod, a oni z toho klidně tam žijou celoročně. Já si neumím představit, že bych ze svého důchodu si zaplatil nájem toho domku
a ještě mohl celoročně žít na Malorce. Tak kdo se má líp? No, oni to dělají mimochodem i Rakušáci, kteří odjíždí do Maďarska do těch termálních lázní. Tam v podstatě přijedou, ubytujou se a jsou tam, já nevím, květen až říjen, jo. Jenom si teda jezdí pro ten důchod občas. Já si myslím, že tyhle ty statistiky, já jsem to právě zaslechl dneska v rádiu, když jsem jel tady po okruhu v Praze, a musím říct, že mě to zase pobavilo, protože já jsem dokonce četl, jmenuje se ta stránka Demokratická žumpa nebo nějak tak, a oni tam jsou takový jako fakt mladí kluci, jo, kdybych to tak řekl, který tam přispívají na ten blog, jo, na tom Facebooku. A oni tam napsali, že ty důchodci si vlastně měli šetřit jako osobně celý život a jako co by teďka chtěli, že vlastně ty důchody, že to je jejich problém, že si nenašetřili. Tak já opravdu tady těm klukům, který tohleto říkají, tak už ať si začnou šetřit. Ten bych nedal ani korunu, protože tyhle ty lidi, kteří teďka mají důchody, tak tady odpracovali celý život a vybudovali tady všechno v České republice. A já to považuji za neskutečnou zhovadilost, že něco takového vůbec můžou napsat do veřejného prostoru. Oni by si zasluhovali opravdu plácnout od jejich táty nebo mámy pořádně přes držku, a ne aby je podporovali ještě do 35 let a dávali jim nějaký kapesný. To je úplně neskutečný. Je. Taky je to ztracená generace. Radku, blížíme se ke konci první hodiny. Vážení posluchači, vy můžete psát na pana Radka Kotena dotazy nebo připomínky nebo i náměty, co byste chtěli slyšet, na telefon do studia Beta 731 720 756 a my potom ve čtvrt na 9, až se znova s Radkem Kotenem uslyšíme, tak budete moct volat i přímo do vysílání. Takže Radku, zůstaň prosím připojený a ve čtvrt na 9 se budu těšit opět na slyšenou. OK, dobře, domluveno. Domluveno. I po přestávce. Já volám Radka Kotena, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou, Radku, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Tak já se podívám, máme tady pár otázek, ale než dáme prostor posluchači vám, tak já mám jednu otázku ještě. Je tady jeden zaplacený nenávistný lhář, který nikdy nebyl nikam zvolený, nezná legislativu, ale opakovaně se snaží na médiích poškozovat SPD a zničit konkrétně mě a Svobodné rádio. Ten konflikt vznikl, když tvrdil, že tím, když se hlasovalo o vstupu Norska, já nevím, Švédska nebo kohokoliv, Finska do NATO, takže SPD tím, že se zdrželo, hlasovalo pro tento návrh. Já jsem mu tvrdil, že jsem byl dlouhou dobu a častokrát, čtyřikrát zvolen, prošel jsem na rozdíl od něj 4 volbami úspěšně. A hlasování se řídí podle stejného zákona na městských zastupitelstvech jako ve sněmovně, že když se někdo zdržel, že ten návrh nepodporuje. Radku, ty jsi ve sněmovně, prosím tebe, jak to je s tím, vysvětli to ty, když mě tenhle ten člověk nechce věřit, on teda lže, jako když Rudé právo tiskne. Tak no. Jak to vlastně je, když se někdo zdrží? Tak je to naprosto evidentní. Při tom hlasování v podstatě se sčítají hlasy pro. Je určité kvórum hlasů, z kterého se tedy vychází, co je nadpoloviční většina. V případě, že ten zákon má projít, to znamená, že pro musí být o jednoho člověka víc, než je polovina všech přihlášených. Já dám příklad. Budeš mít 150, nebo dobře, budem počítat, že tam je 100 poslanců, tak když bude pro 51 a 49, bude buď proti, anebo se zdrží, tak ten zákon projde, protože se počítají ty hlasy pro. To zdržení, to v podstatě je záležitost taková, že ten zákon nepodpoříš a
V podstatě nehlasuješ jenom proti. To jsou v podstatě hlasování, kdy my jsme si jistí, že oni si to stejně prosadí, protože mají 108. A my prostě takovýhle věci nepodporujeme. Takže my máme vždycky dvě možnosti, buď to se zdržet, nebo hlasovat proti. A to hlasování se vždycky, a má to v podstatě stejnou váhu na výsledek toho hlasování. Jo? To ještě tady zdůrazním, protože pokud bychom to měli podpořit, tak bychom museli hlasovat pro, což tak, ano. Nehlasujeme. Tím, že se zdržíte, tak de facto jste proti tomu záchodu. Proti tomu. No, v podstatě má to úplně stejný, dopad na výsledek toho hlasování. Takže někdy se zdržíme, protože to není záležitost SPD. My to nepodporujeme a v podstatě, když se zdržíme, tak ten výsledek toho hlasování zůstává furt stejný. Vždycky se počítají jenom hlasy pro. A těch hlasů pro musí být nadpoloviční většina. Samozřejmě. To znamená, ze stovky musí být 51 hlasů. To znamená, že jestliže se jedná o ten zákon o tom Norsku a Finsku, takže SPD se většinově zdrželo, někteří byli proti, tak SPD nepodpořilo tento zákon. No, tak to je evidentní. To je evidentní, protože dokonce, když budeme brát opoziční strany, tak ano, v podstatě proaktivně některé tyto zákony podpořilo. Navíc, co se týká smlouvy se Spojenými státy, takzvané DCA smlouvy o možném pobytu amerických vojáků na našem území, tak tady hlasovalo přímo ano, proaktivně pro tento návrh. Takže co k tomu dodat? To ať kdybychom se postavili prostě na hlavu, tak stejně bohužel nepřehlasujeme. A tady u toho zákona to bylo natolik evidentní, že my jsme se vyjádřili tak, že jsme proti tady tomu zákonu a stejně to prošlo, protože prostě ano se rozhodlo, že to podpoří, že vlastně se nic neděje, když tady jako budou jezdit cizí vojska na našem území, nebo pokud tady budou pobývat, stavět si tady nějaký nemovitosti, takže vlastně jim to je jedno. Tak abychom se vrátili k tomu hlasování. To tedy znamená naprosto jasně. Tím, že se to pro toho lháře, aby to posluchači naši viděli, protože oni to neznají a oni mnohdy věří. Pokud se NATO v jednání o tom přijetí do NATO SPD zdrželo, v žádném případě to neznamená, že legislativně podpořilo tento návrh, naopak hlasovalo tak, aby ho nepodpořilo. No, tak to je evidentní. To je prostě tak evidentní, to je. Ale samozřejmě, když někdo si na tom chce přihrát svoji polívčičku, tak řekne, podívejte se, oni to podpořili, oni nehlasovali proti. Jo. Tak to jsou takový ty zkratky mediální, který v podstatě nemají absolutně žádnou cenu, protože to je v podstatě, jak bych to řekl, ono ve chvíli, kdy se nějaká lež stává neudržitelnou, že jo, tak s tím něco musíš dělat. No. A to prostě ty lidi, když nemají nic jiného, tak aspoň mají tohle. Přesně je to tak, ten člověk opravdu je zahnán do kouta a já jsem jenom překvapený, opravdu jsem překvapen, kolik lidí, aspoň tak mi to píší, kolik lidí si nedokáže dát dohromady jedna a jedna a nedokáže si uvědomit, že ten člověk jim lže a manipuluje s nimi. A jenom věřím, že jich bude stále míň a míň, protože on je evidentně zaúkolován, aby podporoval pětikoalici. On tím, že jak se objeví někdo trochu schopný na alternativě, Radku, okamžitě ho znectí a vymýšlí si lže. Takže vážení, ten člověk skrytě podporuje pětikoalici. Tohle to si uvědomte. Tak máme tady víš, telefonát.
Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já jsem se chtěl vyjádřit k tomu dnešnímu šílenství toho pana Kollera. Já myslím, že ten je zoufalý člověk, který prostě už je dohnaný do kouta nějakou pětikoalicí nebo nějakýma policejníma orgánama. Ano, musí dělat ano. Tohleto. On naprosto systémově jede proti SPD, naprosto systémově proti Okamurovi, zase takový ty, že z čeho si postavil svůj Takešího hrad a podobně. Je to prostě už úplně, to je jako šílený tohleto. A nejhorší je, že to je to samý, co byl Volný před minulýma volbama. Prostě odsát zase nějaký hlasy, protože on vyhlašuje, že SPD je kanalizační strana, která jenom má jakoby odvést ty hlasy opoziční do kanálu, aby prostě se nic nestalo. A jako to jsou prostě úplný nesmysly, když se ani člověk zamyslí, protože to je jako kdyby, jako jaká je jiná opozice v parlamentu jako v současnosti? Jako ano, není žádná opozice, to jsou oportunisti. Já, správně jste to řekl, ano. Přesně tak, oportunisti, ano. Takže mě to vadí, že zase se tady jede tvrdá kampaň, tak jak byl jakoby ten Volný proti SPD, kde vlastně Volný teda naštěstí odebral jenom nějakých, já nevím, řekněme 3 poslance, ale ono v té sněmovní aritmetice tam, když 3 poslanci někde přibydou, tak jinde zase je musí sebrat, že jo? Protože ten celkový počet je daný, takže se tím změní docela podstatně, jakoby to, takže jako ten poměr sil, takže ten Volný v podstatě jakoby dal od SPD 3 poslance těm, co v jejich prospěch propadly ty hlasy, že jo? Takže to, a tohle to je potřeba nějak medializovat a proti tomu se prostě SPD musí fakt jako ozývat. To nejde jako tohle to nechat. To mě to jako úplně drčí tady, když zase vidíme, jak tady jede úplně tvrdá kampaň. Takže já budu poslouchat v rádiu a rád si poslechnu teda, co si o tom myslí pan Koten, ale myslím si, že by tohle se mělo řešit jakoby v SPD mnohem jakoby výrazně. A razantněji, máte pravdu, ano. Ano. Jo, protože tohle to je naprosto zase, to už je jako předem připravovaná, jako by taková ta, jak je ta dělostřelecká příprava, jak se dělá před každou tou bitvou. Tak tohle už je prostě dělostřelecká příprava od nějakého chudáka, který ho mají v hrsti, Bůh ví na základě čeho, to nikdo neví, že jo. Ale ví, podívejte se na naše stránky, já jsem tam zveřejnil, co to bylo zač. Ale on už i ten pan Jiří Havel se prostě přidal, že vy ho osočujete jako z nějakých věcí. Takže prostě to je těžký, no a já si pamatuju, jak u vás byl pan Štěpán a jak se kdysi, jak byl v tom Vracově ten seminář, tak jak se tam vyjadřoval, že nenechte si šáhnout tady na pana Kollera, to je tam prostě na záznamu zaznamenaný. To se ještě jako by to. A teď najednou prostě oni se nějak rozkmotřili. Koller prostě nadává na celou tu Národní radu obnovy. No, ano, přesně, on nadává na každýho totiž. No a ten Havel, oni, já mám pocit, že oni dva si prostě nějak zbyli. Jako, jo. Ano, on potřebuje medializovat a Havel to dělá. No a Havlovi se nelíbí, když jsme říkali, že on byl nějak nápomocnej těm demonstracím Milion chvílek. On jim tam snad... Jako já nevím, já myslím, že milionový chvílek je úplně jako volný. Takže tak a já bych se rád jako slyšel od pana Kotena prostě nějaký vyjádření k tomu, chápu, že on k tomu teďka asi nic moc neřekne, že prostě tohle bude muset řešit nějak jakoby mediálně celá SPD a bude ty svaky sílit a bude to prostě čím dál horší a musí se proti tomu něco dělat. Přesně, já si s vámi souhlasím, ano. Souhlasím s vámi. Dopadne jinak, takže já si strašně rád poslechnu v rádiu něco jakoby pozitivního. Dobře, dáme slovo Radkovi Kotenovi. Děkuju a dobrou naschledanou. Naschledanou. No, musím poděkovat. Tady ta analýza, kterou teďka pán řekl, tak ta je naprosto, ale naprosto přesná. Jako důvěryhodnost člověka, který je vydaný ve svazcích jako tank, je poměrně slabá ta důvěryhodnost. Samozřejmě já bych si nedovolil bych si opravdu někoho takhle očerňovat, ale na druhou stranu, když si uvědomíme, že on ve svých vyjádřeních může říkat různé věci, někteří lidé jsou za taková vyjádření
v podstatě stíháni, odstíháni a teďka už se jenom honějí, kde jsou. A pak je tady určitá skupina lidí, kteří můžou ve veřejném prostoru říkat cokoliv, nejsou odstíhaní a ještě si myslím, že jsou za to chválení. Z jednoho prostého důvodu, že v podstatě jedou antikampaň proti SPD. A mě to strašně mrzí, že se někdo tady k tomu dokáže takovýmhle způsobem propůjčit. Nevím, jestli to je nějaká, jaksi osobnostní, nějaký osobnostní problém, nebo jestli to je v podstatě jenom nějaká vydíratelnost, nebo jestli se plní nějaký zadání, ale pán to naprosto přesně zanalyzoval, že každý procento, který ubude SPD a bude prostě někde jinde umístěný, tady propadlo více jak milion hlasů, ale dá se říct, že ty hlasy, který SPD nedostalo, tak to mohlo být, dejme tomu, nějakých, já nevím, 12, 13 mandátů. To byla Trikolora, Volný blok. Jo. Nebudu počítat Šlachtu, protože to byl kvazi projekt zaplacený podobně jako kampaň našeho nového pana prezidenta. A já si myslím, že díky tomu, že s náma tehdy před volbama Šlachta nechtěl spolupracovat, tak ty sponzoři byli pravděpodobně velmi jasní a ta spolupráce tam byla už od pádu Nečasové vlády, kdy Nečas si dovolil prohlásit, že Rosatom má poměrně velkou šanci dostavět Temelín, protože dal jako nejlepší nabídku. Jo? A zafungovalo to velice dobře přes státní zastupitelství. A já si myslím, že právě od té doby se to táhlo až po tu politickou kariéru přísahy. No a když si to spočítáme, tak SPD mohlo mít o 12 mandátů celkem víc. Co by to znamenalo pro pětikoalici, to si asi dokážeme všichni spočítat. Tady ta situace, která nastala po volbách v roce 2021, ta by v životě nenastala. A problém s energiema a problém se vším by prostě nenastal. Nicméně už to tak je. Musíme říct, že volič by se z toho fiaska v roce 2021 měl poučit, ale jak to sleduju, tak bych to asi nejlíp přirovnal k tomu českému přísloví, nebo nevím, jestli je teda úplně český, je možný, že jsme to převzali od někoho jiného, ale to přísloví zní nějak mnoho psů zajícova smrt. Ano, znamená, to bylo původně francouzský přísloví. No, a znamená to samozřejmě, že když se lidi budou uchylovat a budou mít opět jako ty nápady, jako že můžou vlastně volit, koho chtějí, a vždycky se objeví nějaký mesiáš, který řekne, že všechny zachrání a že padne vláda a že já nevím co. No tak dobrý, tak lidi mu to zase hoděj, nám ubyde 1,5%, jak pán říkal, tak to jsou 2 až 3 mandáty. No a takhle to udělají třeba u 3 partají různých, který jako se někde zjeví z ničeho nic. Já tomu říkám kvazi projekt, protože vždycky tam v podstatě jsou lidi, kteří zopakují teze Tomia Okamury a SPD. A vždycky nás to připraví samozřejmě a oslabí o nějaký hlasy a ty hlasy propadnou. Ty propadnou a získá je pětikoalice. Tak já bych každopádně jenom na závěr tohohle toho dodal, že o tomhle tom budu mluvit i s Tomiem Okamurou jako s předsedou hnutí a já se domnívám, stejně jako náš posluchač Jura z Prahy, že je potřeba, Radku, aby se proti tomu SPD mediálně postavilo, protože když kdo mlčí, souhlasí, takže je to opravdu velmi nebezpečné a ten člověk to ví a proto to dělá. A druhá věc, poslední věc úplně, všimněte si, že on nadává na všechny, kdož by mohli znamenat nebezpečí pro eventuální pětikolku. Vždycky. Tak. A teďka, Radku, když dovolíš, jdeme na ty otázky našich posluchačů.
Jo. Mě jenom jakoby děsí, že já jsem toho člověka snad za poslední 2-3 měsíce vůbec neslyšel, takže pro mě jakoby neexistoval. A kdyby se to nedozvěděl tady, tak já ho nesleduju, jo. No ano, ale lidi to sledují právě proto, že to vysílá Jiří Havel, který je známý tím, že se rozkmotřil, to je, byl spolu s odhlasovatelem té největší demonstrace od listopadu toho 3. září. A pak se rozkmotřil s panem Vrábelem a teď je v podstatě na druhé straně. Ale o tom si budu bavit, o tomhle tím problému se budu bavit zítra právě s Ladislavem Vrábelem. Takže teď jdeme na ty otázky našich lidí, našich posluchačů. Dobrý večer, pánové, tak poslouchám pana Kotena a hlavou se mi honí myšlenka, že Černochová zlikvidovala naši armádu stejně jako von Leyenová. Nebo se pletu, hezký večer, Silvie z Ústí. Tak, Radku. Já se obávám, že se neplete. Drahá paní, tohleto je opravdu... Víte, ono už se to dalo předpokládat v době, kdy náčelník generálního štábu Opata tak nějak v podstatě rezignoval na svoji funkci a byl jmenován nový náčelník generálního štábu. A já si osobně myslím, že pověst předcházela paní ministryni, takže řekl bych, elitní voják, pan Opata, si tak nějak řekl, že tady to opravdu nemá zapotřebí. Proto To jenom rezignoval. spekuluju, ale tak nějak si to vykládám a bohužel ta situace, já to samozřejmě nevidím úplně zevnitř, tak jak bych třeba to chtěl vědět, ale už jenom to, co se ke mně dostává ve střípkách od různých lidí, kterým není osud České republiky jaksi úplně lhostejný, tak já si jenom opravdu velmi, velmi povzdechnu, protože to on byl kdysi dávno jako natočen film, tady byl dostalo to zlatou malinu, nebo jak se to jmenovalo, tehdy jmenovalo se to ještě Běčí blbec, než jsme doufali, jo. Já bych to nerad aplikoval tady na tu funkci, ale s tou kompetencí bohužel se to bude velmi blížit. Ano, my jsme vůbec měli fantastické ministry obrany. I v historii teďka. Jdeme dál. Přátelé, pevné zdraví vám oběma. Ohledně výzbroje naší armády. Obávám se, že nejde o to armádu kvalitně vyzbrojit, ale pouze o to utracení co nejvíce peněz, a to pokud možno do Spojených států. Srdečně zdraví Pavel od Řáholce. No, tak Pavel Vřálci to má úplně v hlavě srovnaný, protože teď to tak nějak jako řekl za úplně všechny lidi, kteří to tak vidějí. Jako tady je spousta kvalitních firm v Evropě, které jsou schopné dodávat opravdu fantastickou techniku. A musím říct, že i jaksi v naší asociaci obranného a bezpečnostního průmyslu my tady máme opravdu firmy. A Česká republika je tím proslulá. Jo? I předválečná výroba. V podstatě my jsme byli na takový úrovni, a já bych řekl, že právě náš obranný průmysl se znovu na tu úroveň vrátil. Co se týká našich záležitostí, které jsme schopní tady vyvinout, ať se týká o pasivní radary a tak dále. Já jezdím poměrně pravidelně na ty veletrhy typu IDET do Brna a musím říct, že ta technika, kterou tam vidím, tak to je opravdu výkladní skříň, jako perfektní techniky, kterou by naše armáda mohla užít, ale bohužel vojákům se nenaslouchá a to, co se kupuje, to jsou politická rozhodnutí. Politická rozhodnutí, abychom se někomu zalíbili. Mně to strašně vadí, protože my bychom byli schopni dělat efektivní akvizice s využitím českého bezpečnostního a obranného průmyslu, s tím, že ty peníze by zůstávaly v České republice formou daní. Ale my je prostě posíláme mimo Českou republiku, bereme si na to úvěry opět, jak jinak, od cizích bank, protože ty banky, které jsou u nás, mimo snad Airbank a FIO banky, tak ty mají zahraniční vlastníky. A tím pádem ty peníze všechny jdou vlastně cizímu kapitálu. A ta zadluženost České republiky v současnosti je enormní.
A já se obávám, že ta obsluha státního dluhu, abych to posluchačům přiblížil, to je to, kolik platíme na úrocích každý rok, tak ta obsluha toho dluhu České republiky stála asi 45 miliard v tom minulém roce, teď bude stát nějakých 70 miliard za ten rok 2023. A protože když dlužíte takový peníze, tak ta mezinárodní agentura takzvaně sníží rating toho státu. Takže já se obávám, že za rok 2024 už ta obsluha státního dluhu, tedy ty úroky, budou 100 miliard. Já nevím, jestli si někdo dokáže představit vůbec takovou částku. Já si to vždycky musím pomocí nějakého programu na počítači nasimulovat, abych si spočítal ty nuly, protože to už jsou tak obrovský peníze. A když teda my máme 1,65 bilionů celý státní rozpočet a když byl celý státní rozpočet 1,25, tak jsme měli vyrovnaný rozpočet, protože výdaje byly 1,25, jo. A teďka máme 1,65 bilionů a my ještě o 250 nebo o 300 miliard to překročíme. Kam pro boha ty peníze jdou, když stát vybere daleko víc peněz, než vybral za minulý vlády a on je stačí pročundrat. Tak kam ty peníze jdou? Ať mi to někdo odpoví. Protože přibylo tam minimálně 300 miliard do plusu v tom celkovým příjmu, v tom výběru daní od našich občanů a firem a ještě dalších 250 miliard do mínusu, tak to je 550 miliard oni někde pročundrají. Kam to jde ty peníze, Vladimíre? Kam to jde? Především do amerických vojenských komplexů. Protože paní Černochová prohlásila, že se teď musí naplnit požadavek NATO na 2% HDP, že se musí věnovat na výzbroj armády. Tak my prosím máme pidi armádu, asi 30 tisíc lidí, ale výdaje na to máme 2% HDP, jako stejně jako 2% na to má málo který stát v Evropě. Třeba Německo řeklo, že v příštích 5 letech nebude schopno do zbrojení dávat víc jak 1,2% HDP. Jo, takže tady jsou ty peníze. A dnes v současné době, pokud si pamatuju, jak říkal Tomio tady posledně, už máme státní dluh víc jak 2 biliony korun. A letos to vypadá, že budeme mít, že dosáhneme tu 3 bilionovou hranici. To máš pravdu, ano. To máš pravdu, bohužel. Takže tam jdou ty peníze. Jdeme dál na otázky. Dobře, že pánové, ne Maďaři Orbána, jak říká paní Pekarová, ale my bychom měli vyhnat tuto zločinou spanštilou lůzu. Čím větší brbec, tím výnosnější koryto. Pane Kotane, jaký máte názor na stávku 12. září a demonstraci 16. září? Děkuji a volím SPD. Jiná volba není. Blanka T. z Brna. Já si myslím, že každá nátlaková akce má obrovský význam a já se jenom obávám, že vláda zase jako obvykle řekne, že tam byli proruští dezoláti a že to nejsou vlastně lidi, kteří mají nouzi, protože naši důchodci se tady mají jak prasata v žitě a tak dále. Jo. Tyhle ty jejich narrativy, oni teda říkají, že my šíříme narrativy, ale oni šíří narrativy. Oni nás nálepkují jako extrémisty a dokonce jako fašistickou stranu a já nevím, co všechno. Ale já bohužel vidím ty základy fašismu jako v pětikoalici, protože oni potlačují jakýkoliv jiný názor, než mají oni. Oni vlastně se snaží kriminalizovat kohokoliv, kdo má jiný názor, než oni. Já si myslím, že ta pluralita názorů, která tady byla, dejme tomu, v 90. letech, řekl bych ještě tak do toho roku 2000-2001, tak ta je pryč. Ta je pryč s těmi evropskými hodnotami, ta je pryč s různými nevládními neziskovými organizacemi, které tady ovlivňují to dění, kterým bylo umožněno se sem nasáčkovat a kterým bylo umožněno nám tady jako cizí agent, to je
název pod zákonem, americkým zákonem FARA. A oni se k tomu nemusí u nás přiznat, že jsou vlastně cizí agent. A oni nám tady absolutně ovlivňují veřejné mínění, veřejný život, oni nám tady ovlivňují všechny složky života, včetně výuky na základních školách, středních školách a vysokých školách. To všechno tady oni můžou. Přitom v tom školském zákoně je napsáno, že politické strany nemají být vůbec ve školství, a přitom dneska jsem v rádiu slyšel, že pan Fiala a pan prezident a další byli na školách a žehnali tam školákům skoro jak papežové a tak dále. Tak kde je tedy ta pluralita názorů? Kde jsou ty pravidla? Kde je ten školský zákon? Kdo to teda bude postihovat? Pokud jste vládní strana, můžete všechno. Pokud jste opoziční strana, tak jste extrémisti, fašisti, populisti. Já nevím, co bych tam ještě jako k tomu dodal. Jo. To vidíme v současné době i na Slovensku, jak jsou nálepkováni a jak je nálepkuje česká veřejnoprávní televize. Nevím teda, jakým způsobem mají ovlivňovat veřejné mínění, ale vzhledem k tomu, že tady je spousta Slováků a pracují u nás a žijí u nás, ale budou volit na Slovensku, tak pravděpodobně Nora Friedrichová dostala zadání, aby je trošku zpracovala, jak je ten Fico špatný. Ano, to je úplně normální. A jinak krásně se to, Radku, dá poznat. Samozřejmě na politickou stranu, jako je SPD, jediná vlastenecká strana ve sněmovně, tak se musí házet a kydat špíny, kýble špíny a hnoje, protože i když kolikrát potom zamítnou návrhy SPD jako na běžícím pásu, ale ty též návrhy, když si dá vládní strana, ty též návrhy, tak to vydává za svůj úspěch. Je to pokrytectví, je to zločinné. A ještě jeden poznatek, Radku. Všichni lidé, kteří jsou tomuto režimu nebezpeční, tak jsou, jak si správně říkal, stíhaní, mnozí z nich odsouzení, a to jsou ti, kteří vadí, ti, kteří mají být umlčeni. Ale ti, kteří říkají mnohdy věci, za které bychom my, kteří jsme byli odsouzeni, šli do vězení okamžitě, tak těm to prochází naprosto normálně. Proč? No přece si nebudou zavírat svoje vlastní agenty. Tak se podívejte, vážení, co se děje s těmi lidmi. Ti, kdo si dovolují strašně moc, třeba starosta Řepory, no tak ten nikdy, ten když nabádal, že by byla potřeba a že by tady měli být zabíjeni lidi, abychom viděli, jak jsou nebezpeční Rusáci, až sem přijdou, jak to řekl on, teďka ho parafrázuju, tak to byla podána řada trestních oznámení a bylo soudem konstatováno a policií, že to byla nadsázka a že to není trestné. Sakra, ale my jsme se tady akademicky bavili před 2,5 roky, a po 2 letech nás zažalovali a odsoudili o záležitosti staré 84 let. Tady vidíte, kdo je nebezpečný a kdo je jejich slouha. No, Vladimíre, já bych to ještě doplnil, jo. Ano, on, ano. Ten Řeporyjec dokonce měl teďka jedno pravdivé vystoupení, jo. On tam v podstatě řekl, že ODS je zločinecká organizace, ještě se u toho smál, tak to si myslím, že měl opravdu výjimečný záblesk nějaký pravdomluvnosti nebo něčeho takového. A já jsem to hned musel teda nasdílet na Facebooku, protože jako mimořádně, teda opravdu velmi mimořádně mluvil pravdu. Když já mu ale nerozumím, já bych to potřeboval vždycky s titulkama. Takhle, ono to tam je s titulkama na tom mém Facebooku a já to příště ještě zpomalím, aby to všichni stačili vnímat jako to, co říká, protože on to drmolí strašně rychle. Ano, ale, ano, ano. Ale řekl, že ODS je vlastně zločinecká organizace, ale dělají to dobře. Ano, ano. Jdeme dál na otázky. Dobrý večer ve spolek. Možná je to naivní, ale osobně si myslím, že v dnešní napjaté situaci neexistuje nějaký kompromis. Buď toto skončí dobře, nebo půjdeme jako civilizace k čertu. Co myslíte? Vy, co si přeje drtivá většina populace? Zdraví Jiří Langmajer.
Tak Radku, prosím. No, já si samozřejmě přeju, aby konflikt co nejdřív skončil, aby opravdu se přestalo na Ukrajině zabíjení, aby to skončilo, aby bylo mírové řešení s tím, že se ty znesvářené strany dohodnou na nějakým mírovým uspořádání Ukrajiny. To bych byl velmi rád. Ten rok 2023 by měl být vysoce pravděpodobně. Aspoň doufám, že to tak bude. Tak by měl být jaksi posledním rokem, kdy ta lež ještě bude vydávaná za pravdu ale už je to neudržitelný. Jo. Už je to neudržitelný. A já jenom doufám, že od toho roku 2024 se ty věci začnou měnit k lepšímu a ty věci se budou opravdu pojmenovávat těmi pravými jmény, protože já si myslím, že je evidentní, že většina lidí už nějakým způsobem se jim rozsvicí, když to tak řeknu, jakoby potom, jako jak třeba se rozsvítí žárovka někomu nad hlavou, tak myslím si, že už začínají vnímat všechny ty věci, všechny ty souvislosti. A nebavím se tady o lidech, kterým se nerozsvítí nikdy. Jo? Ale to jsou většinou lidi, kteří jsou založený ryze materiálně a nebo jsou skutečně brutálně indoktrinovaný tím systémem, ať to jsou sdělovací prostředky, nevládní neziskové organizace, školství a podobně. Je vysoce pravděpodobný nebo pravděpodobný, že ty mladí lidi, kteří byli v tom prostředí, který ovládali nevládní neziskové organizace, eventuálně jim nakloněný profesoři, učitelé a tak dále, tak těm nějakou dobu nebude pomoci. Jo. To, dokud si sami to nezažijou na vlastní kůži, tak prostě neprocitnou. Ale je tady velká část lidí, který vidí souvislosti, který vidí, co se tady děje a nelíbí se jim to. Takže v tom vidím pozitivum pro příští volby a je asi naivní si myslet, že bychom teď, nebo že by někdo přišel a řekl, zítra schodím vládu a ta vláda padla. Jo. Já bych si to strašně přál, ale ta vláda, jak má 108 v poslanecké sněmovně, tak oni si opravdu dělají, co chtějí a smějou se vám do obličeje. Normálně, regulérně se vám smějou do obličeje. Já bych si, jako nikdy bych nevěřil, kdybych to neviděl na vlastní oči, že poslanec za TOP 09, jak on se jmenuje, já mu nemůžu přijít na jméno, Jákob, takže prostě půjde na mikrofon a ty sociální dávky, které měla jako Lucka Šafránková nachystaný pro samoživitelky a prostě pro tělesně postižený a tak dále, takže on s úsměvem tam přijde a projednávání toho zákona zamázne během 20 vteřin. Tu aroganci si nikdo nedokáže představit. Opravdu nedokáže. A dokud tam budou tady ty lidi a budou mít převahu, tak je to strašně špatně, protože jim je úplně jedno, jak se ty lidi mají. Oni si prosazují jenom svoje zájmy. A to si myslím, že je strašný apel na voliče, aby opravdu netříštili síly a každý další volby volili opravdu s rozumem. A takovýmhle lidem ten mandát nedávali. Tak já jenom ještě bych dodal k panu Jiřímu Langmajerovi, že samozřejmě většina populace si přeje žít v klidu a ne, aby se živořilo a mrtví záviděli živým, teda živí záviděli mrtvým. Tenhle slogan, prosím vás, vznikl v Japonsku v roce 45 po schození obou atomových pum, tak ten slogan tam vznikl, že živí záviděli mrtvým, protože co zkoušeli, to nebylo k vydržení. A takže si většinová populace, pane Langmajere, přeje mír. Bohužel v historii 10 000 let si většina lidstva, ať je úplně jedno, kolik bylo na tom světě lidí, ale většina lidstva si nikdy nepřála válku a umírání. To si přáli jenom ti bohatí, ti páni, ti, co to vládli. A je tomu tak dodnes. Většina lidí na světě si nepřeje žádné války. A podívejte se,
kde všude se válčí, kde všude umírají lidé hlady. Tamhle v Somálsku, Sudánu umírají každé 3 vteřiny, prý zemře jedno dítě hladem, ale nikde se o tom nemluví. Ale tady se posílají zbraně na Ukrajinu, aby tam mohli být zabíjeni mladí lidé. A já jsem někde slyšel, že Jazeera, televize Jazeera už prohlásila, že těch mrtvých je na 800 tisíc. A když můžeme věřit statistikám, že je poměr mrtvých 7:1, to znamená je na jednoho mrtvého Rusa 7 Ukrajinců, tak kdo tam nejvíce krvácí? Ukrajinský lid. Kromě těch šílenců, kteří tady mávají ukrajinskýma vlajkama v mírovém státě a žvou sláva Ukrajině a válka, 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 ale sami tam nejdou a nebojují, tak kromě nich si nikdo rozumný přece válku nepřeje. Takhle bych to asi řekl. Tak, Radku, chceš něco dodat? No, já bych jenom dodal, že to přání té války tady pěstují média, pěstují to tady v podstatě těma narrativama, který chtějí, a porazíme to Rusko a konečně ho porazíme a největší zlo je Rusko. No, já si myslím, že největší zlo na světě je imperialismus. A je to úplně jedno, jestli to je impérium z jedné nebo z druhé strany. Vidíme to i ve státech Afriky, kde si různý státy, třeba i evropský, jako chtějí udržovat svoje kolonie a jak si, když to řeknu slušně, tak tam kradou v podstatě ty jejich nerostné zdroje. A já si myslím, že nás to čeká i v podobě toho lítia, protože vláda zase připravuje nějaký další tunel na Cínovci. Už tam vyšel dneska článek na Seznamu, který to bude komunikovat kladně jako s lidma, co nám to přinese za bohatství. Ono teda z toho bohatství tady zůstane jenom 10% a budeme potřebovat tak 50% na likvidaci ekologických škod, takže to, co začal kdysi dávno ministr Havlíček za ČSSD v roce 2017, tak to teďka tady ta vláda dorazí totálně. Jo. A to bude další megatunel po České poště, další megatunel. A já si myslím, že z toho český občan bude mít zase velký prd, jenom v podstatě zničený Krušný hory u Cínovce, nic víc. To je pravda, ale teď tady mám velmi důležitý dotaz, protože to taky rezonuje po sítích, Radku. Dobrý večer, pane Kapa, děkuji za pěkný pořad. Můžete se prosím vás zeptat, jak to bylo s hlasováním SPD pro sankce proti Rusku a jak to vidí pan Kotel do budoucna? Děkuji, Pavel z Kinšperku. Tak, vy prý jste taky, říká ten lhář, hlasovali pro sankce proti Rusku. Já co si pamatuju, ono těch hlasování bylo několik. My jsme odsoudili ve chvíli, kdy tam došlo k té speciální vojenské operaci, tak jsme odsoudili to napadení, to jsme hlasovali, protože my jsme proti válce. Nicméně u těch sankcích proti Rusku, který se tam jakoby zaváděli, a to byl první, druhý, možná třetí balíček, tak to jsme se vždycky zdrželi a nehlasovali jsme pro to, protože z mýho pohledu to byly kontraproduktivní věci. Všichni víme, jak ty sankce dopadají. Dopadají teda zejména na obyvatele Evropy, České republiky. A co se týká sankcí, tak to jsme nikdy nepodpořili. Ale tehdy jsme hlasovali při prvním hlasování, že odsuzujeme jakoukoliv agresi a válku. A to si myslím, že se nemáme za co stydět, protože my to tady říkáme pořád, že jsme pro mírový řešení vždycky za všech okolností a ne pro nějaký vleklý válečný konflikt, tak, jak se to děje vlastně od loňského února. Takže pro sankce jsme nehlasovali, ale proti válce jsme hlasovali, proti jakýkoliv agresi. To je pravda. Zásadní otázka zněla, jak jste hlasovali u těch sankcí, tak se zdrželi, to znamená, že jste nebyli protest pro ty sankce. Aby to bylo a dá se to dohledat, je to veřejně dostupná informace, dá se to dohledat podle stenozáznamů na psp.cz,
tam, když se podíváte na číslo schůze, kde se to projednávalo, tak tam jsou všechna hlasování, včetně stenozáznamu. A musíte si ve stenozáznamu dohledat, tam je to napsaným textem, pro co se hlasovalo a jaký to je číslo hlasování. A podle toho si to perfektně dohledáte. Je to tam dohledatelný, není to nějak manipulativní a hlavně někdo třeba říká, oni hlasovali pro zákon, jenže třeba v prvním čtení se hlasuje pro přidělení zákona do výboru. Takže to není hlasování pro zákon, ale pro přidělení do výboru. To se musí opravdu odlišovat podle toho stenozáznamu. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s panem poslancem SPD Radkem Kotenem. Radku, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. A jenom říkám, protože už teď začíná sněmovna, tak jsme to museli udělat pondělí, protože pondělí sněmovna není. A takže děkuji, že jsi si udělal na nás čas. No a já se zase, až bude něco nového, ozvu. Velmi rád, Vladimíre, je to bezvadný pořad, který má interakci s posluchačema, který píšou, volají, je to perfektní. Strašně rád sem chodím a budu se zase těšit někdy příště, Vladimíre. Děkuji ještě jednou za tu možnost tady u tebe být. Nemáš zač, já jsem taky rád, že tady jsi a přeju dobrou noc a ať se vám dílo daří. Krásný zbytek večera. Tak vážení přátelé, a zítra od 19 hodin tady přivítám po Skypeu samozřejmě také pana Ladislava Vrábela, už jsme se domluvili, už to mám potvrzené, takže vy, kteří se budete chtít dozvědět nové podrobnosti o všem, co se tady pere to špinavé prádlo, tak se ho na to budu ptát, protože jsou tam věci, které by mě zajímaly stejně jako vás. Tak ode mne to je dneska taky všechno a protože jsme tady s Radkem mluvili o tom, že se tady pravda vydává za lež a lež za pravdu podle Orwellova románu 1984, tak si pustíme na závěr písničku Jarka Nohavici, kterou převzal od skvělého Vladimíra Vysockého, Pravda a lež. A jenom pro vaši zajímavost, tuhle píseň objevila manželka Vladimíra Vysockého, překrásná Ježišmaria, Marina Vladiová a je to středověká francouzská píseň, kterou ale otextoval Vladimír Vysocký a jeho kamarád Jarek Nohavica to přebásnil do češtiny. Takže strašně stará pravda a lež, to platí od středověku a já bych řekl ještě dřív. Ode mne to je všechno, se s vámi loučím, přeji dobrou noc.